Pokračujeme ve spojení s námi bývalý pirátský europoslanec Mikuláš Peksa. I vám dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Pane Pekso, jako člena pirátské strany se vás také musím zeptat, jak vnímáte ten průběh toho dnešního jednání, kdy ze schůzky s premiérem odcházel Ivan Bartoš s tím, že pokračuje ve funkci. Teď popoledni je tu obrat, že Ivan Bartoš 30. září končí. No tak mě to absolutně překvapilo, protože právě všechny ty popisy té schůzky ráno směřovaly k tomu, že Piráti ve vládě pokračují dál, nicméně tohle to je úplná změna oproti tomu, co bylo řečeno, a já nemám asi jiná slova, jak to popsat, než naprostý podraz v přímém přenosu, a nevidím naprosto důvod, proč s takovými partnery, kteří neumí dodržovat slovo, v jakémkoliv smyslu pokračovat ve spolupráci. Znamená to tedy, že budete pro to, aby Piráti odešli z kabinetu Petra Fialy? Já jsem jednoznačně pro opuštění tohoto kabinetu. Ono ostatně technicky už tam vlastně nejsme, protože pokud vyhazují naše ministry, tak prostě nemůžeme akceptovat pokračování v této formě. I ministr vnitra Vít Rakušan před chvílí řekl, že se o rozhodnutí dozvěděli jen několik minut před samotným odvoláním. Znovu se zeptám, jak vnímáte tu komunikaci i uprostřed, evidentně i uprostřed koalice. A může to podle vás nějak narušit stabilitu vlády? Věcí současnosti už té vlády, protože já se rozhodně necítím být politikem, který je jakýmkoliv způsobem nadále součástí této vlády, takže to už si musí vyříkat oni mezi sebou, pokud mají takovéhle vztahy, že se vzájemně podrážejí a připravují na sebe podobná překvapení bez toho, že by si to vlastně dva nejvlivnější politici v té vládě řekli, tak to asi nevěstí nic dobrého pro tu vládu. Každopádně já si myslím, že tuhle chvíli Piráti už jsou v opozici. Premiér Petr Fiala uvedl jako hlavní důvod odvolání Ivana Bartoše nepovedenou digitalizaci stavebního řízení. Můžete za Piráty říct, že podle vás udělali v tomto ohledu i na všech ostatních funkcích maximum? Já si myslím, že Pirátská strana udělala maximum. Se zdroji, které jsme k tomu měli, jsme udělali to, co se dalo. Možná bylo lepší to spuštění digitálního stavebního řízení o nějaké měsíce ještě odložit, aby bylo možno dokončit ty přípravy. Bohužel prostě ten tlak na dokončování projektu v daném termínu tady prostě byl a do produkce se zřejmě dostalo něco, co prostě v této fázi nemělo být ještě spouštěno. Pane Peksa, věříte, že za tím odvoláním Ivana Bartoše je skutečně především ta nepovedená digitalizace, nebo se podle vás v tomto rozhodnutí reflektují i ty výsledky krajských voleb? Já si myslím, že dlouhodobě se to chystalo. Ten termín po krajských volbách byl cítit ve vzduchu už jako měsíce předtím, bez ohledu na digitalizaci nebo bez ní, takže konečně to přišlo. Na co se teď Piráti tedy podle vás soustředí, pokud odejdou z kabinetu? Já si myslím, že my potřebujeme formulovat vlastní fungující alternativu k fungování České republiky, protože pod vedením této vlády bohužel žádných zajímavých výsledků dosaženo nebylo. Vy jste to říkal už té úvodní reportáži. Všechno, o čem jsme mluvili, ať už to byla legalizace, ať už to bylo manželství pro všechny, ať už to byla výdaje do vzdělávání, nic z toho se nezrealizovalo. A my jsme teď v situaci, že budeme muset tuto vizi přeformulovat a pokusit se ji předložit znovu, protože s těmi lidmi, kteří v té vládě momentálně jsou, se prostě zrealizovat nedá. Říká bývalý europoslanec za Piráty Mikuláš Peksa. I vám děkuji za reakci. Hezký den. Taky děkuji, mě se hezky.